Úterý 14. Klasická kontrola plnění domácích úkolů. Po čtvrtka jsme měli uběhnout 4x30 minut. Michal ten neuběh a myslím, že přišel pozdě, takže se mu Angličáky sčítly. U ostatních vidíte, kdo splnil úkol, skáče přes švihadlo, kdo nesplnil úkol, dělá Angličáky. Už je nácvik uvolnění na špičkách, dribbling s tenisákem. Střídat ruce, bracha levou nemůže, ale máme střídat ruce. Součást každého tréninku boxera by měl být stínový box. Tady je to ve dvojicí kolem medicimbalu. Máme sledovat toho druhého, přemýšlet nad tím, co dělá a reagovat na to. Radek a Mirek, Michal a Miloš. Honza a Terence. Petr s Martinem. Sparring v ringu. Honza s Petrem, bratři Saglenové. Ach, asi něco zkouší ten den. A tohle byla obrana ohybání levým direktům. Pravačka, jak vidíte, odpočívá. Kryje spánek. Václav s Tomášem, Martin s Petrem, Hek s Radkem, pozadí Terence s Milošem, Honza s Michalem v ringu, jeden útočí, druhý se brání. Nácvik úhybů direktů. S Martinem. Petr s Petrem. Petr Saglena s Petrem Němcem. Tí se mordujou na pytli. Michal s Honzou. Jeden útočí, druhý se brání. S Václavem. Miloš na pytli. Analyzuje náš sparring, výměna partnerů. Na pytli je David, Martin trénuje s Terencem, dva levý direkty, útok a obrana. Vykrývání levých direktů. Takový mazlení spíš než nácvik se zaklíněnýma levýma nohama. Tohle je sparring Honzy a
Tomáše. Chání vyklusání a jdeme na břicho. Cvička před břichem. Vymýšlí svůj cvik a počítá do 20. Michal zapomněl na vesla při veslování. Nástup. Konec.